Desátník Kane, je to tak? Dobrá práce s tím vyčištěním. Můžeme se z tohoto zařízení naučit o strogách spoustu. To je poprvé, co jsme byli v hangáru Strogu. Prostudování jen jednoho ovládacího panelu nám zabere několik měsíců. Nedostávám odpověď, kapitáne. Musíme umístit vysílačky vchodu do hory. Desátníku, odmítám opravit přívod produch, dokud nedostanu další ochranu. Ale já jsem ve smrtelném nebezpečí. Ta oblast je plná stropů. A nazdar, desátníku Kejne. Jsem rád, že se konečně setkáváme. Jsem bojím Johann Strauss. Jistě si o mě slyšel. Jsem příliš cený, než abych zůstal bez ochrany. Měl bych mít kolem sebe tucty vojáků. Mně, Johannu Straussovi, jen úspěch naší věci mi nedovolí umřít. Jsem jedním z osmělí mluvících strauštinou, jeden ze čtyř, kteří rozumějí programování strogů. A naši vůdci s klidem riskují můj život? Chci mít všechno připravené do jedné hodiny. Hodinu zabere jen vybalení, pane. Nemám čas na výmluvy, vojáku, chci výsledky. Ano, pane. Slyšíš, kámo? Máme tu zatracenou práci. Podívej se na konfiguraci turbíny. Je skoro o 15% účinnější než vše, co máme. A vidíš, jak vymysleli přívod paliva? Ty vole, musíme to dostat na Hannibala hned, jak to přistane. Cože? Chceš něco? Ano, mám tu teď práci. Promiňkám, nemám čas. Takže mám spojení se sekundárním protokolem. Ne, nevím, jak jinak to udělat. Musíš se nejprve vypořádat s primární anulací. Ale to si neříkám. To jsem nemusel, je to úplně jasné. Musím tam dolů vám udělat tu přednášku. Ne, to není nutné. Přijdu na to. Tak to k čertu děláš? Vykecáváš se s nějakou místní holkou z Trogu? No tak vraťme se k jednotce Rino. Desátníku Kejne, užíváš si svůj první den u jednotky Rino? Tady jsi něco našel, může se ti to hodit. Teď, když nejsou hangáry provozuschopné, musíme vyčistit cestu k dělu vzdušné obrany. Vyrážíme! Toho si dají! Sledge a Morris, zaujměte pozice. Zůstaneme tam. Ano, pane. Zůstane a bude nám hlídat záda.
Mreňák. Potvrzuju, poručíku. Hannibal srovnává orbitální dráhu a zahajuje sestup. Pane, jak se máme dostat k přiznávací zóně, když nám v cestě na povrch stojí zamčené dveře? Vyskoč tělo a uvidíme, jestli ty dveře otevřeš. S radostí.
přistál. Opakuji, Hannibal přistál. Vítejte na palubě, vojáci.